Ne! Oh, má, já jsem buddhista. Víte ty trot lidi? Dej to sem. Dej to sem. Trotlem. Jo, šlej telefon. Kamil, Martí, Kamila, já nejela na to naplavání. Kde je ten frak? Jo, on nepajde. Víte toho Ichtíka? To dělal Filip. Ne, to byl on. Čekaj, to byl. Tady je ten frak. Ne, někde ho fotně. Nejde. Už jste stříleli někdy prakem. Univerzální prak. No, tak nic. Neklikej na mě. To se mě neudalo. Univerzální prak. Už to střílí hodně. Univerzální prak. Už to střílí, koukejte se. Univerzální prak. Na prodej. Stačí zaplatit na 20 korun. Měsíčně. Ne na prodej. Jo, já mám prak, koukej. Je. 20 korun za měsíc. To dám na YouTube. Za chvíli, koukej. 3, 2, 1. Nadar. Fotíš si své nohy. Hello, hello. Prodávám toho Justina Biebera. Hej, prodávám Justina Biebera. To byl on ten Ichtík. Honzo. 30 korun. Vidím 50 000 a to je paní. Ale 100 000 a Káťa. 100 000. Že jsem životě fotí, je. On to natáčí, vy jste všichni taky neznáte. To je dobrý video. Já ho dám na YouTube. Dej to se! Ale nedávej to na YouTube. Kájo? No, pěkný obličej. To už tady Káťa a jo. Nedávej to na YouTube, já můžu dát tolik věcí na YouTube. Hej, už jste mě viděli, že jsem doma. Hej, koukej. Na snowboardu šátně mám na tom telefonu.